Bylo to v únoru 1905, když se v salonu Madame Kyrievské v Paříži poprvé veřejnosti představila orientální tanečnice Matahari. Sklidila obrovský úspěch a anglický týdeník The King jí prorokoval velkou budoucnost. Reporter anglického časopisu se nemýlil. O životních osudech Margarety Gertrudy, která se narodila 7. srpna 1876 v holandském městě Leverden, jako dcera Adama a Antje Zéleových, bylo již napsáno tolik lží, polopravd i pravd, že se nezasvěcený čtenář skutečně v osudech Maty Hary, údajně největší vyzvědačky 20. století, nevyzná. V pondělí dne 15. října 1917 v 6 hodin 15 minut byla Mata Hary v lesíku Vincennes u Paříže popravena. Popravčí četa Roty Zuavů ukončila její život. Život plný dramatických událostí, plný zvratů a plný záhad. Nebo ještě dnes svět kromě fantastických pověstí a jejím vyzvědačství nezná skutečnost. Její soudní akta, zápisy z procesu před pařížským vojenským soudem i informace protišpionážního oddělení londýnského Scotland Yardu nesou pečeť tajemství. Poprava Maty Harry je justiční omyl, to tvrdil holandský novinář Sam Wagner ve své vydané práci Zinante zích matahary. říkala si matahary, kterou vydalo na hamburské nakladatelství Schröderové. Wagner ke svým překvapujícím závěrům došel soustavným studiem posledních let života Maty Harry a především poté, co měl možnost nahlédnout jako první z nezasvěcenců do většiny soudních spisů pařížského vojenského soudu. Wagenerovi závěry jsou překvapující. Podívejme se na některá fakta ze života Maty Ne 27. dubna 1916 zaslal holandský ministr zahraničních věcí Loudon holandskému vyslanectví v Londýně telegram, v němž žádá o intervenci, aby Matě Harry bylo vydáno britské průjezdní výzum na cestu do Paříže. Angličané však odmítli. Na základě šetření a dokumentů Wagener zjistil, že již tehdy Britové Matuhary podezřívali jako agentku císařského Německa, přestože jí nic konkrétního nemohli dokázat. Matahary však přece jen do Paříže přijela, přes Španělsko. Na hranicích byla nejprve francouzi vrácena, ale druhý den jí byl vjezd do Francie povolen. Wagner soudil, že kdyby Matahary byla skutečnou špionkou, i hned by byla vytušila nebezpečí a do Paříže nejela. Matahari měla mnoho milenců z nejrůznějších kruhů. Jedním byl také ruský styčný důstojník ve Francii. Jménem Vadime Dimaslov. Ten byl v roce 1916 v městečku Vitel nedaleko fronty. Matahari chtěla jet za ním a k tomu potřebovala zvláštní povolení. Vydal je šéf francouzské tajné služby Ladu. Při prvním setkání s Matou Harry, Ladu navrhl, aby vstoupila do služeb Francie. Matahari se i hned nerozhodla. Radila se se svým přítelem de Margeriem, vysokým úředníkem ministerstva zahraničí. Teprve později Matahary vyslovila souhlas s Laduovou nabídkou. Za své služby žádala neobvykle vysokou částku milion franků. Francouzi ji chtěli poslat do Bruselu, kde měla získávat tajné informace. To byl začátek. Matahary totiž dvakrát změnila datum odjezdu z francouzského hlavního města. Lodě, jimiž měla cestovat, byly potopeny německými ponorkami. Soudí později kladl zavinu, že o torpédování předem věděla. Wagener dokazuje, že to rozhodně nebylo možné. Stejně vyvracil i tvrzení, že zavinila smrt francouzského vyzvědače v Belgii. Znala prý šest jmen agentů pracujících pro Francii. Podle názoru soudu je prozradila německé spravodajské službě a jeden z nich byl popraven. Ten, který s ním měl nejtěsněji spolupracovat. Wagener tvrdil, že ostatních pět nebylo popraveno proto, že pracovali jak pro francouze, tak pro Němce. Katastrofa pro Matu Harry začala cestou do Bruselu přes Španělsko. Jela na parníku Holandia s mezipřistáním v Londýně. Ne 13. listopadu 1916 byla Matuhary zatčena britskou policií jako německá agentka Clara Benedixová. Celý případ vyšetřoval Sir Basil Thompson. To byl muž, který francouzskou tajnou službu před časem varoval, že Mata Harry je nepřátelskou vyzvědačkou. Obvinění, že je Benediksová, se samozřejmě ukázalo jako liché. Ale Mata Harry řekla Thompsonovi, že pracuje pro Francii. Angličan byl překvapen. Okamžitě se spojil s Laduem. Ten si nyní dostal do svízelné situace. Vše popřel. A Kul, podle Wagenera pomstu za to, že jeho schopnosti byly v očích Britů výpovědí Maty Harry, Sníženy. Pobyt ve Španělsku po návratu z Londýna se stal pro Matuhary osudný. Navázala tam styky s německým vojenským ataše von Kálem. Při soudním líčení pak tvrdila, že od něho chtěla získat informace pro Francii. Skutečně zaslala do Francie několik velmi zajímavých zpráv, ale také francouzi a především mladů získali údajně bezpečné zprávy o tom, že Matahari je ve službách císařského Německa a především o telegram, v něm se oznamuje, že německý agent H21 byl zadržen a vrací se zpět do Francie. Tímto agentem měla být podle názoru francouzů Matahari. Wagner tvrdil, že telegram byl odeslán několik týdnů poté, co Matahari byla již ve Španělsku. Nebyl proto důvod tak pozdě telegrafovat zprávu do Německa. Pět tisíc franků, které si měla Matahari vyžádat a také prý dostala od německé zpravodajské služby, je záhadou, kterou soud nemohl bezpečně rozluštit. Matahari tvrdila, že je obdržela od svého milence v Holandsku prostřednictvím německého konzula Kramera. Státní zástupce dokazoval, že je to vyžádaná odměna za špionáž. Porodci měli odpovědět na osm otázek o vině Matihary. Soudní spisy ukazují, že jeden z porodců hlasoval ne, když šlo o odpověď, zda je prokázáno, že špionka odevzdala tajné materiály, ale souhlasil později s odsouzením k trestu smrti. Kdo byl tento porodce, není známo. Jména všech dodnes francouzské ministerstvo války tají. Osud Maty Harry byl několikrát zfilmován v roce 1932 s Grétou Garbo. Později to byl film s Žané Moreovou. Bylo o ní napsáno mnoho článků a desítky knih. Wagener závěry většiny z nich popřel. Mata Harry nebyla svým rozhledem ani schopna. Být takovou vyzvědačkou, jak ji vylíčil její vyšetřovatel kapitán Bušado. Doplatila na svou prostomyslnost, na ješitnost některých vysokých důstojníků francouzské tajné služby i na svou upovídanost. S ní se často zapletla do protimluv, které jí nakonec stály život. Světlo dne, Matahary, zůstane proto i nadále hádankou, která bude zaměstnávat ještě dlouho fantazii milionů lidí.